Hele, co ti prináša mužský výcvik? To jsme se nedomluvili, ale co mi přináší mužský výcvik? Jakousi naději, že s muži to není prostě ještě úplně ztracený. Že mají chuť, snahu, touhu, potřebu a nějak vylepšit nebo uzdravit svůj život, svůj mužský život, profesní, rodinný, otcovský, jakýkoliv aspekt jejich života, že existuje ještě nějaká snaha a touha s tím něco udělat. A mě osobně to dává chuť do života, smysl to podporovat, tenhle ten uzdravující proces. A co to dává tobě? Mně to dává, já chodím do mužského kruhu a výcviku proto, protože mi to dává integritu, jakési bratrstvo, prepojení mužů v bezpečném priestore, kde můžem jednak čerpat inspiraci z příběhů ostatních a takisto uzdravovat jakési svoje ubolené části, to, čo by som potreboval sebe si zrovnať. Ako tak pekne zaznievá, skalibrovať si znovu kompas, ano. Kdyby se vlastně ze show nejvíc líbilo, kdyby něco takového jako mužský výcvik nebo mužský kruh vůbec neexistovalo, nebo kdyby nebyla potřeba to vyhledávat, kdyby nebyla potřeba do toho chodit, nějak se to účastnit, protože by to byla jako přirozená součást mužského života. Že by to byl životní styl. Aby chlapi spolu nekonkurovali, že by si dokázali transparentně, zřetelně a bez nějakých výčitek nebo potřeb něco schovávat, aby si dokázali prostě mezi sebou domluvit, komunikovat, kooperovat, podporovat se, aby mužský svět nebo mužský svět nebyl plný boje. Myslím, že by to pomohlo vlastně všem. To zní skvěle. Úplně souhlasím. Přijde mi, že namísto té soutěživosti by tam mohla být spolupráce mezi chlapmi v tom mužském světě. Ano. Jaký vyšší záměr, vyšší smysl. My děláme spoustu věcí, muži, ženy, děláme spoustu věcí a myslím, že nebo můj pocit takový z těch výsledků, který vidím kolem sebe, je, že ne úplně přesně víme, proč to děláme, co tím chceme dosáhnout. Ženeme se za něčím a ten výsledek přijde, ten, který jsme si vysnili, ale nepřijde s ním to uspokojení, který jsme očekávali. A tak jdeme za dalším výsledkem a když to přeženu, tak drancujeme planetu, drancujeme jeden druhýho a radost z toho má málo kdo. Takže kdyby se něco podobného, co se děje tady v kruhu, kdyby se prostě dělo jakoby běžně ve společnosti, byl bych asi klidnější a spokojenější, co se týče budoucnosti mých dětí. Ale nechci být alarmista, třeba to všechno dobře dopadne. Takže mi tam vystává nějaká společná vize? Možno vize jednotlivce prepojená s vizí jako společenstva? Já do toho jdu s vizí, že se snažím pomoct uzdravit ty chlapy nebo jejich životy, trošku je potunit a oni skrze sebe pak můžou uzdravovat svý okolí. V tom nejmenším vyjádření dobře vychovají své děti. A tím nějakým způsobem můžou nastavit optimističtější budoucnost. A jako se to děje na výcviku teda? Že jich tímíš? Jo, no, ale ty už jsi o tom mluvil. Je to o nějakém bratrství, protože tady se sejde,
Když začíná výcvik, tak se tady sejde 15 až 25 chlápků a každý sem přijede a veze si v tom svém baťohu to, co potřebuje ve svém životě změnit, posunout. A může to být vztahy, může to být kariéra, může to být sebevědomí, jako ve smyslu sebe si vědomí. Může to být potřeba kontaktu se svojí mužskou silou, se svojí cítící složkou, se svým vnitřním dítětem, puberťákem. Je to jako každý si něco veze a tady, když se pak ty chlapi sejdou a vyndají to z těch batohů, ukážou to těm svým parťákům, tak zjistí, že nejsou rozbitý sami, že určitý druh nějakého poškození, ještě takový ošklivý slovo, že každý má nějakou rezervu, kde by ještě mohl vyrůst a že ty problémy jsou hodně podobný a najednou se z tebe, najednou nejseš konkurence, protože já mám něco v baťohu, ale ukáže se, že i ty máš něco v baťohu a najednou prostě spíš si můžeme pomoct a můžeme jeden druhýho inspirovat tím, jak já jsem se popasoval se svým problémem, ty, jak jsi se popasoval se svým problémem, jak jsi se posunul. Někdy můžeme najít nějaké společné řešení, které posune nás oba. Takže tohle je jedna ze základních věcí, které tady ty chlapi najdou. A to je nějaká sounáležitost, spolupatřičnost, bratrství. V tom dobrém slova smyslu, ne, že se s bratrem hádáme o dědictví, že jo. No a další taková, a to je taky součást toho, je, že když jsi zrovna down, když jsi zrovna reješ nosem v zemi, tak ty parťáci tě podrží. Ne, že si na tebe stoupnou, aby byli vejš, ještě, než byli předtím, ale pomůžou ti se zvednout. A to se taky v běžném životě, v běžném světě, mimo tenhle ten náš prostor, myslím, neúplně děje. To můžeme len potvrdit. Ano, že to opravdu tak je. Ta vzájemná podpora i v těch těžkých věcích. Je to další věc, která se tady děje a která, ano, bolí, jo, je nepříjemná, je, že chlapi jakoby jezdili po světě s brýlema pro virtuální realitu, jo, znáte to, máte takový ty brýle a tam se ti promítá nějaký svět a když nevíš, že máš nasazený tyhle ty brýle, tak jedeš a nevidíš tu realitu, nevidíš tu díru v té silnici, protože ty brýle ti promítají, že je to všecko vlastně jako úplně super, ale jo, drc a máš ulomený kolo. A říkáš si, jak je to možný, teď jako já jsem koukal, viděl jsem, ale v té vaší, nebo v té virtuální realitě, kterou si ty chlapi přivážejí, tam ty překážky nejsou, nebo jsou menší, některý nepopulární tam prostě skutečně nejsou. A tady se děje to, že v té pravdivosti a zrcadlení a vzájemné komunikaci ty brýle odkládáme a když uvidíš, jak na tom seš, jaká je tvoje realita, tak pak máš daleko větší šanci na to nějak reagovat adekvátně a něco s tím udělat. Je to předcházení krizím, předcházení nějakým haváriím, předcházení nějakým komplikacím. A je skvělý, že se to děje, že prostě přijdou chlapi a říkají, já jsem s manželkou 20 let, 30 let. Není to špatný, ale něco nám začíná chybět. To je super, protože pak je tam ta druhá varianta, kdy přijde chlápek a říká, byl jsem s manželkou 20, 30 let a teď se mi ten vztah rozpad a já vlastně nevím proč. To už je pozdě. Takže bych to doporučoval vlastně jakási prevence prostě nějakých komplikací životních. Nalejt si čistýho vína a nějak s ním pohnout.